nepovedený záběry. Jo, takhle se to hrát nemá, názor na ukaz. To je celý v každém videu, co se nepovedlo, jo, tak tohle je ono. Já nemám žádnou vizitku. Já nevím, co jsem udělal. Nemám vizitku. Vlastně jo. Můj talismánek. Moje vizitka. Teď to Co děláš, Jirko? Já na něj namečpekal. Ne! No, nemám rád, když někdo vyloženě lže. A ještě nemám rád, když se někdo přetvaří. To mám taky říct. Já jsem si vybral někoho, kdo má si rád zvířátka. Je tady kráva, čer. Asi kocour. Bude to asi někdo, kdo by chtěl pomoct v lásce, mu chybí štěstí a má nějakou kapku na duši. Nebo kaňku. Spíš se nevím tak nějak vyjadřovat, nebo začlenit nějaké skupiny, dělat problémy docela. No, nerada mluvím před lidma. Nevím, co bych řekla. Tak nemám ráda, že někdo nějak mocno, že když jsou na sebe lidi, které musí, tak nějak, že zraňuje. No tak to už ne. No tak o sobě bych řekl, no. No mám rád. Mám rád jako psaní nějakých různých textů nebo něco takového. Jako trávení volného času s kamarádem, jakože že bych nechtěl být nikdy sám. No a nemám rád jako rasismus jako. Nemám rád pomáhat lidí a lidi, kteří si přetváří. No to je asi špatný. Spíš na chodbě. Třeba. Spíš na chodbě. Ta je šťastná a že je jako ráda mezi ostatními a s přáteli. To je asi nemá to už co. Já se k tomu přiznám, nebude. Vlastně, To bych řekl, že se asi víceméně trefil. Jako sám nejsem rád vůbec. Jako s nějakou bandou je to tady nejlepší, že? Když jde doma tvrdnout. Co dáme, mám rád hudba, sport.
Bo nemám rád asi, co tady bylo strašně řečeno, ať se si netržujeme. Tak všechno. Radši buď. No, povědat není hodnější. To šli z toho fotoaparátu. Nevím, jestli z toho něco vystřelí nebo něco. Myslete na nás dva, prosím vás, uváděte ty jména, protože Jo, se vás pak nemůžeme já jsem Tomáš Tibek, pořád. Tady je nějaký obraz, který jsem teda nepřišel na to, jak to patří, jestli takhle nebo takhle. Nějaký hieroglyf nebo něco. Že asi ten, kdo to kreslil, jestli tím chtěl naznačit něco, že se mě nikdo nevyzná, nebo nevím prostě, nevím, nic mě to nepřipomíná. To tam. Nějaká jednička, nějaký jedničku nebo jednička. Nějaký pták nebo něco s bočičkama. Jaký se mají, že víš, Tak to bylo moje. Hlavní, jmenuji se Michal Paleček. Hlavní podstatou toho obrázku bylo, jak řekl Tomáš, že se v něm málo kdo vyzná, že opravdu ten, kdo se v něm musí vyznat, nemusí být pořád na blízku. Protože jsem občas bohužel přetvářka a ty to tak končí. Co se netýká to přetvářka? Ta přetvářka se týká různých kamarádů, u nás bydliště například, protože hrajou na obě strany. Kamarád se nemá rád s dalším kamarádem a oba dva mě proti sobě, proti ním štvou. No a já jsem vlastně přetvářka v tom, že hraju na obě strany a u každého říkám, jaký je ten druhý hajzel a tak. No, strašně. No. Stál pak. No. Tak, to je asi vše. Tato vizítka s nápisem Dragan. Asi to asi bude. Kolega neví, co to je neverbální. Asi bude znamenat. Víte, že to něco znamená. No. Sluší mu to tam? Že? Sluší mu to tam? No, trochu, já bych to nevěděl. No. Ten člověk je určitě fajn. Začal to soudíš. Podle červené barvy, která znázorňuje barvu lásky. No a víme, jak to vypadá v Taborínu. Jenom o svatbu, ale jinak. To byla podpás. Sežené. Michal, já jsem Dragan Bogdan a myslím, že Michal to řekl skoro správně. Jsem se sebou spokojený. Tak mám rád gumový medvídky. A nemám rád Haribo, no. No, mám rád hudbu, pomáhám starým lidem. Ale to bylo Filipe, ale pod zem. Ze schodu, mladý. Ze schodu. Vezme nož. Počkejte, paní, já kde mám vizitku? A hola. Tak to je vyšlo. Máš ještě babičku, jen tak ze zájmu. Asi odolá. Tak tam moje autograf pořád kromě toho, že Že jsi sadista. No, jsem patrikista poměrně. Můžený kuchař. Ještě se teď než umíš dát tortily. A nesmíte se tady každý to má těsto.
má to radí fasádu, si to radí. Podle receptu dělání. Počkejte, má to být jeho prezentace, ne vaše. A moji kamarádi neví, kdy se dělá desetinnáčárka. Jenom poznámky kamarádi ví. Někdo to nově diktuje. Jak budou přeházat? Ještě něco? Jako lepidlo, ale. Mám pocit, že jako jsem měl z vás jiný pocit, když jsem přijdu lidé, ale asi jste vyloženě prázdní a nezajímaví. Jsem vyloženě prázdný a nezajímavý. Ale prázdní a nezajímaví. Já tady znám tu čertež, Tak ještě mám rád teda hodnotnou literaturu. A umí dobře Češtině se učí. A tak ta moje osoba je asi schizofrení, protože odvozuju podle té hvězdičky, co tady má. Když ty tam máš taky. A taky nějak jsem pohodl, se jmenuje asi Pavel. Ahoj, já jsem Pavel. Já si myslím, že se snažím být docela vtipný, normální. Snaží se. Celkem normální Znáci a v poslední řadě školní personál. Profesory. Ale personál to svá persona jako osoba. Jmenuji se Jiří Koláček. Mám rád dobrou hudbu, rád čtu, baví mě filmy. Z té hudby hlavně hip-hop, kde se angažuji i jako producent hudby. Mám vlastně skupinu. A teď to by bylo asi tak zhruba všechno. Teď je prosím, všechny možné. O tom se nezmiňujeme. Po 22. Filipe. Old school hlavně. Jsme tu. To je takové okénko pro dotazy. Takže říkáme tu. Jo, naše skupina se jmenuje Těžký nádech. A budeme mít koncert na srazu líbím se ti, takže všichni jste zváni, jestli máte pravdu. Protože je tam vstupní. Snad VIP, ne? 400. VIP, jo, tak to zase ne. VIP celá přidaná. Tak to zase ne. Já taky během pičku do labirintu. No, do labirintu budeme taky, no. Já ti taky jsem druhý pička viděl. Tak jo, Je dobře, to u jak nás jsi na říkal. škole, když ti to někdo povolí, můžu zkrátit. No, to bude, no. Přes Filipa do Senátu. No, prosím. Táta už taky chtěla ty kluci vystupovat. No, to stačí, dobrý. No. Tak člověk, jehož jsem si vylosoval vizitku, tak očividně je abstinent. Jo? Těžký abstinent. Jo. Má rád hudbu. Tady najde. Myslím, že je to děvče. Tohle asi její koníček je, jo. Ze spodu, A tady tu lodičku jsem moc nepochopil, buď letví modely lodiček, nebo má ráda námořní hudby. No, nebo. A myslím, že je to Anička, teda. Tohle fotky. Tak jsou to já. Ta hudba to je, že mám ráda hudbu a hraju na klavír. Ty lidi, že mám ráda loď a ráda je kreslím. No, tak jmenuji se Anna Havelková. A Jo, práce, no, tak mám ráda halezení, úplně to miluju. Prostě je to největší koníček. No tak mám lezení po školách, jo. Co to pokládá? Miluju přírodu. Ty vole, máš normálně
jsem opravdový 100% abstinent, i v kouření. Ano, baví mě hrát na klavír, baví mě poslouchat muziku, čtu ráda chodím do kina, takový běžný zájmy. A ještě miluji našeho psa a všechny zvířata. Jsem mám taky rád. Nech toho. Dejte krabiče. Rigol? Jo, nerad si. Já taky. Čím to doporučuju? Ne, tak jako mám takový šik a to je na tomto skvělý, že... Už po tebe hasičí. Ne. Vždycky přečinu, ale spadne. Tak už nevím, Monstrek z výšek, ale super. Máš nějaký sen, třeba nějakou vodu, ne, já nechci nahoře, jenom stálý. Ale říkat Jako umělý. V tom tomu amatéři nerozumí. tak, to je tak všechno, jestli chcete neslit. Co máš napsat? Boxera. Nech to rád. No tak nemám ráda kouření, nemám ráda chlast. No, ale ještě něco jiného. Nemám ráda, navíc nemám ráda samozřejmě připlášky, jo. Nemám ráda, když je někdo... No tež, já nevím, když jsem No tak ta lísička. Tak podle toho obrázku soudím, že ten člověk by měl být inteligentní a hravý. Ale prostě, nevím, když se zvíře charakterizuje, já myslím, že delfíni jsou chytří, že mají rádi společnou. A nevím, co to je. To je moje. Tak moje jméno je Petr Vrbka, je mi 16 let, zájmy jsou hudba, knihy, nemám rád nudu, občas nemám rád mladší sourozence, a nemám rád, když jsem gouvej po samotě. Tak jak to jde to tričko? To tričko, no tak značí, že jsem byl na koncertě. Podle toho, co ty koukám na Plavání, jízdu na kole, takovou hudbu, hra na klavír, sledování televize, počítač, to znamená, je to berán a tady to vypadá jako zima a podzim. To je to. To se nestane. Tak, Zlátka. Já se jmenuji Stanislav Chodáček, znamená jsem berán, mám rád barvy úplně svítivě modrou, svítivě zelenou, rád jezdím k moři, ale mám rád i zimu. Z jídel mám rád kuře a nesnáším špenát. Hudbu moc neposlouchám, spíš hraji na klavír. No, to je Chtěla jsem, že vezmeme Nippany. Já jsem tak pozitivní. Já taky. Já ne, Celá dobře, snáším pavouky, to je pravda. Snášíš? Nemohla doma. Mám dva. Právě jeden je. Tak pojde k nám domů. Hudbu poslouchám, mám ráda hlavně rock a baví spíš takový melodický metal. Ale ten rock, tak ten už je dostuju. Ameriku, že bych měla nějak tak ráda, to se říct nedá, ale ráda bych se tam jako uspěla a přesně řečeno do Arizony, protože se mi tam já to mám rád. a Indiáni, tak jako ten národ, tak jako mě zajímá a ráda bych se o něm něco víc dozvěděla, tak proto bych se chtěla přestěhovat do Arizony, protože tam jsou obytky. Mě to zajímá, ráda bych se o něm dozvěděla něco víc. Nemám ráda, už tak bylo řečeno, že tvářka, ale samozřejmě to taky vadí. A extrémní hloupost. Já neříkám, že jsem nějak jako extra, jako inteligentní, chytrá, ale... Možná bohudík. Velká hloupost, tak mě vadí.
jinak tady ten člověk, kterého jsem si vybrala, tak podle toho, co jsem nakreslil, tak to nakreslila, podle tady značky. Má ráda asi lásku, protože jsem nakreslila srdíčko, možná, že je zamilovaná v současné době. Asi ráda čte, má ráda přírodu nebo květiny, má asi ráda bousku, protože jsem napsala blesku. Ráda má hudbu, možná zpívá nebo hrajeme nějaký hudební nástroj. Asi má ráda teplo, sluníčko a noc, tak shodně to, že bude asi živá, větší. No tak já jsem Klára Hadíková, jsem z Vranovic, mám 15, mám mladšího bráchy, ženu, psa, dva rodiče. No, někdy rodiče na nervy. Já často Aha, co nemám ráda, tak nemám ráda pavouky, zubaře všechno, ale ještě nemám prostě ráda. No, tak tu vizitku, co jsem si vybrala, tak ten člověk má asi rád hodně přírodu, sluníčko, slunečnice a žlutou barvu. No, já jsem Petra Kabelová, že víte teda asi krom panu profesoru, nebo jak já splnila. No, s tím, co řekla Klára, je to pravda, úplně miluji přírodu a jak bych se charakterizovala, je to, slyšel to, myslím, jeden člověk tady. A složila jsem to před pár týdny, když jsem ještě nevěděla, že tohle budeme potřebovat, tak bych to tady možná ráda uvedla, protože si myslím, že mi to vystihuje docela dost. Takže, já nevím, jak to začínalo, nevzpomeneš si? Jo, už vím. Jsem jen lovec divokých holubů a směšný sběratel dojmů, blázen, co dovede vlastně hledět svou věčnost na okraji pustin a hloupě se ptát, skončí jeho cesta. Je to vlastně tím, že miluji myslivost, miluji lesnictví, zemědělství, rybářství, takže tyhle ty věci a co hodně nemám ráda, tak to jsou Vánoce. Pečený vepřový mozeček, kapustu. A co úplně nesnáším, tak když se musím rodit asi popas sněhem na pose. Tak to opravdu jako ráda nemám. No co? Na pose. Nějaké otázky, já myslím, že ne. Ne, tak já mám tady takovou docela pěknou vizitku. Z toho jako soudím, že ten člověk tady z rohu asi má rád hodně hudbu a hip-hop. Asi takovou jako funky hudbu docela. Potom nejspíš filmy a nějakou Angelinu Jolie a tak podobně. Ne, asi jako sportovní, ne moderní, sportovní gymnastika na koni, něco takového. Tady tak soudím tady z toho baletu a tady toho koně. Takže, a myslím si, že to je docela hodně pohodový člověk a rozveselý, takže... No, tak jmenuji se Anička Machová, baví mě voltage, baví mě tancovat, jsem tancovala sportovní hip-hop. No, nesnáším hady, myši, nesnáším, když na někoho mluvím a ten člověk dělá, že mě neslyší. To je jako tady narážka, jo, ale jako nemám to tak ráda, nevím, jak přijdou, že? A nebo prostě, když někdo pomlouvá, to nesnáším. Všechno. No, já mám takovou vizitku, když je tady fotka, tak nevím, co k tomu máme tohle to jak stráží, tak je ten člověk asi veselý, jako asi si nebude nudat. Agresivně. Takže jsem to já, podle té fotky. To není. Takže jmenuji se Anna Vajtívková, měli 16 let. Takže moje nejlepší barva je červená, jelikož, ne, že bych byla agresivní, ale prostě červená barva se mi hrozně líbí. Miluju sport, volejbal, florbal, běhání, prostě všechno, lyžování, snowboard. Mám psa, který mám hrozně ráda.
Je to Vestík, jmenuje se Tereska. Vestík. Ty máš taky Vestíka. Vopáre. Jo, proč myslíš, že se jmenuje Michalové? Já, co tu bylo řečeno, že nemám ráda, tak já nemám ráda konkrétně jednoduchý lidi. Úplně to nemám ráda. Jsem ráda ve společnosti lidí, který mám ráda se bavím. Myslím, že jsem nepřehlídu, že mě nikdo nepřehlídne. I podle postavy a podle toho mého střelého hlasu. A jsem taková hodně aktivní. Tak já jsem Katka Freslová. Míru násilí k Razmíkovi jsem v poslední době omezila. Přestal chodit do školy. A koušíš furt, ne? No, kouši už taky. A hlavně chci říct, že Andula měla hroznou, nebo myslím, že měla pravdu v tom, jak mě odhadla. A asi jsem vážně komplikovaná osoba a musí mě člověk znát mnohem díl, aby mě mohl poznat. Jako, já sama se v sobě občas nevyznám. Jako jinak všeobecné informace, tak jestli si z toho chce někdo něco vyvozovat, tak jsem vodnář. Bojím se tmy. Potom jsem taky celou dobu, co jsem tady seděla, tak jsem doufala přemýšlela nad tím, co tady budu říkat a všechno mi to postupně vypadávalo. Takže mám ráda sport, hudbu, hip-hop, rock, pop, sport, hlavně teda zimní, lyže. Nerada takhle mluvím před hodně lidmama. Nemám ráda blbce. Takže jenom konce. Já teda mě nenávidím. Se kadou. Tady bavu. To je to všechno asi. A tohle nějaká veselá osoba. Má asi ráda pěkný počasí. Za to, že... Jasno. Za to, že... Přírodu asi. No, podle toho obrázku mělo to prostě... Mělo to být jako, že jsem se zobrazila, jako, že máme teda ráda tu přírodu. Jsem jako celkem hodně veselý člověk. Jako furt se něčemu klením, jak říkám. A jako nerada bývám středem pozornosti. Spíš prostě jako se nechávám bavit nebo takhle. Prostě ráda takhle naslouchám nebo tak. Mám ráda jako pěkný počasí, nemám ráda zimu. Přírodu, do kterých vidím celkem často. No a nemám ráda pavouky. Nemám ráda panovačný lidi a hrozně na nervy měla za rodiče. No a někdy jsem hrozně moc výbušná, ale jako většinou prostě ty rodiče. Já jsem Michal. Ne, druhé jméno vám neřeknu, takže už je to asi jedno. Mám větší problémy s písmenkem R, takže jste určitě poznali. Nicméně to, ten obrázek vlastně znázorňoval tak nějak můj vztah k výpočetní technice a fotbalu především. Což je můj uráží nepřítel. To jako profesor asi nechápe. Jakože nemáš rád výpočetní fotbal? Ne, jako nemám rád, ale nějak se mi nedaří ho ovládnout. No, tak. Teď se vlastně vím jako hodně ukecaný člověk. Můžu vás ubezpečit, že do nedávna to tak nebylo, že to se tak nějak změnilo.
Měl jsem takovou etapu v životě, že zhruba od 10 let do těch 13 jsem se hodně pohyboval ve lži a prostě tady v těchto věcech. A musím přiznat, že je to velmi náročné, že si nemusíte pamatovat, co jste komu nalhal, ale dál lhát, tak jak to všechno vycházelo. Skončilo to jeden osudný den, kdy někdo lhal mě, teda se podepsal. Takže doufám, že už nelžu. A tak nějak. Jsi už taky trošku maný. No tak doufám, že to vím. Co mám rád? Tak mám rád samozřejmě svého psa, protože nejmladší člen naší rodiny zatím. Tak různý barevy. Třeba ledvinový kamery máš? No jo. Jak se nedělí stává v Brně? No, v Brně nevím, ale teď, jako v Tišnově, za 14 dní bude asi. Tak to dostaneme. Tam je to, no tak já bych přišel k té vizitce tady. Tak já teda vím, jako kdo to je, protože jsem to kreslil já. No, tady ukážu. Jsou zuby? Helma. To je Helma tady to. No tak to je asi všechno, protože tím se nic víc. No, mám rád zábavu, poslouchám hodně hudbu, počítače, jezdím na kole, no a tak dál. Tak dál. Tak. Ale teď se zase poslední. Teď to vidíš. Je to děvče, má rádo muziku a je asi hodně otevřené, no. Má rádo dobré počasí, no. no. Ještě podívej, ještě chybí podívej. Jinak se poslední. Zaseklo, takže bych si to ne, když jste si vzali k zájmu vizitky, jsem si všiml na začátku. Tam se je teda dost Katka zpívá a o tobě. O sobě ne? To jsem Katku neříkala tak dobře. Tak tady tam Zítka je Romči a jo, má asi ráda modrou barvu. Dělá akvarely. Má ráda vodu. Že všude chodí pozdě. Tam je taky. Nevím, to je asi všechno. Ne, ale tak, no, tak se Katka skrývá a mám ráda hlavně sport, chytám florbálem, hrála jsem 8 let házenou, jinak mám ráda společnost, no, kluky taky, pásky, chození den, nutná, nesnáším. Ukáž? Jo, Pomalu, ne? Dobrá to. Rozmích. Tak se říká kačky, to je asi když byla malá. Včera. Tohle je průvodná chytá, no a já nevím, co všechno tady z toho moc nedá poznat. Jsem Romana Kohutková. Neví mě. Mám ráda vás. Mě 16 let. Mám ráda. Ne, všichni. Když někdo je neupřímnej. Skoro všichni. Mám ráda. No, nebo dělám akvarely. Měla jsem dělat z času. Dál. Nerada mluvím takhle před lidima, takže končila. Jsem žádnou vizitku nedal, tak to přesně z toho důvodu, o čem mluvila Katka, že bych si musel co dobu přemýšlet nad tím, co o sobě řeknu. A nebo bych se soustředit na to, co říkáte vy. Já jsem se chtěl soustředit na to, co říkáte vy. No, tak co o sobě, no, tak já bych vám řekl si tolik, že mám rád spoustu věcí a nemám rád spoustu věcí a postupem času zjišťuju,
že je úplně jedno, jestli mám něco rád nebo nemám něco rád, ale že prostě si musím vypořádat s tím, co je. Takže jsme tak nesměli. No tak začneme. Proč se na mě všichni dívají? Ahoj, Pavle. Dáme zvonek, tak já udělám první zvonění, to druhé zvonění, třetí zvonění, go. Já tě tak miluji. A vlastně, Urko, to bylo ofous. Ještě jsem toho draka sežral. A ty souhlasili se představem Sněhurky a Trálka. A proto ti, milí obrsáku, dáváme Sněhurku za ženu. Což, Sněhurko? Slyšíš? Pojď k oltáři. Ty to se od nás cenzuru potřebuje, pojď. Dobrý až tam vše. Pohádka. Jsem určitě špatný pohádky teda. Jo. Už to na mě jde. Je to špagetka. Špagetko, já mám takový hlad. Nechceš se jít na chvíli projít a přinést mi něco k jídlu? Jo. Já jsem Saxána, nejseš náhodou. Špagetka, Sněhurky a Otecánka. No. A víš, co je tvůj otec zač? Největší labužník v celém kraji. Kdyby se to stát. Dneska klás. A pak budu salben. No, asi jo. Maminka, v nebezpečí. Tak dělej na sedni. Už je pozdě, špagetko. Není. Není pozdě. Ach, Sněhurko, ty jsi mě tak chyběla. Mami. Já už to vytažování. Hej, konec. Tak dobrý večer, v televizních hrách. Vás vítá moje kolegyně Sněhurka Podhýlová. A můj kolega Drak Kurante. Ano, děkuji. Tak opuští nás dobrá nálada a začínáme s první zprávou. Na Šumavě byla dnes nalezena jednotkami SWAT vražedná videokazeta s velmi vražedným motivem. Není pochyb o tom, že tato kazeta je velice nebezpečná a zabíjí lidi. Podívejme se na následující reportáž.
A ne, pojďte si hrát. Pojďte se podívat. Tak dobrý den. Šťabiluši, podíváme se, ne, jak to vypadá. Tak jo, je to něco zajímavé. Je hezky, ne? No dobré, ale chtěl to jako Becker. No, počkáme, až to skončí, ne? Teď se zapiju to. Ještě se mi to stalo. Tak čekáme. Tak čekáme, no. Tak čekáme. To skončí. To je velké. Hallo, wie už to sál? 7 days. A ne, pojďte si hrát. 7 days. Já si nějakou tvář. Pikachu! 7 days. Pika! Co ti tady vlastně se má? Ká! Fuck you! To mě knihu! Motr v Podmitrově. Postavy. Bouchač číslo 1. Drak. Kápo Sněhurka. Tajemný neznámý. A Bouchač Otesánek. Kubánek Mafiánský topes. Kodem Malý prolog. Diák bičoval ulice zcetnělého Podmitrova. Pod blikající lampou pouličního osvětlení se rysovala temná postava v dlouhém kabátě. V ruce svírala kufří. Zdálo se, že nikdo očekal. No teď to je tady. Čekám hrozně dlouho a nikdo nejde. Když tu se na blízkém obzoru zjevila temná silueta Sněhurky. Neznámý jako by poosal. Máš to zboží? Jo, mám tady tisíc. Ujistil jsi se, ještě nikdo nesleduje? Ano, ujistil. Tak přijde, tak předám. Ještě si zkontroluji, jestli to je v pořádku. Dále. Ano, vše je v pořádku. Ano, v pořádku. Ale co to vidím, ty jsi měl přijít sám, přivedl si z komplice. Naštěstí jsem se pojistil. Draku Kenny. A teď naše dohoda. Ty peníze já kufří. A to je konec ságy rodiny Sněhurkových a začátek ságy rodiny Škubánkových. Mexickou telenovelu. V hlavním obsazení Tchýně Draganová, Sněhurkýta Esmeralda, Kocour v botách Pravěč, Jose Armando a Otesánko z Don Juanito. Od narození slepá dívka, která vyrůstala v továrně na kondomy a dělala tam zkušební figuranty. Jednoho dne při své práci narazila na Otesánka Dona Juanita.
A blbý sloupy, já vždycky zapomenu, kde jsou. Ty jsi to krásné děvče. Jo, ty jsi taky moc pěkný. Okamžitě se do sebe zamiloval. Já tě miluju. Já tebe taky, máš ty krásný šál. Díky. A nebyla by to telenovela bez strašných intrik a útrap, kterými se naši dva milenci musí projít. Smím jmenovat někdo zkušebný ke své práci. Slušno ubohá. Ten, kdo jejich hlávce nepřeje, je krutá intrikánka Tchýně Draganová. Synáčku, sadí si tamhle přes ulici ke strýčkovi Bogdanovičovi na tortily. Když tu na scénu se objeví Jose Armando. A ukáže se o práci. Neměli byste pro mě práci? Víte, sliční mládenče, zrovna se nám naskytla příležitost exkluzivního místa. Můžete si tamhle do zkušebny. A hned jí zbystřela Tchýně Draganová. Tchýně Draganová má záměr dohazovat Jose Armanda k Esmeraldě. Sakra, cítím chybu v Matrixu znova. Vy jste tak krásná. Jo, to už to bylo. Nechcete někam zajít? Ne, já miluji jediného muže. A nechtěla byste jít na tortily? Ne, slyšel jsem, že jsou pěkně hnusný. Bohužel miluji jen jeho a nikoho jiného. Když sličná Esmeralda odmítá náklonnost Jose Armanda, rozhodne se ke strašlivému činu. Uchopí předně doliční a v zápětí se mu naskytne výjimečná příležitost. A já jdu na pivo. Matko, co se ti stalo? Teď už nic nebrání naší lásce, když je mrtvá. To je skvělé. A žili šťastně až do smrti. Ano, žádný Draganovi neprošli. Možná díky bohu. Možná. A vy jste neřekli, že jsme proti komu zasedí, losování bude jako nestranné, nebo jak se tomu říká. Ne, vždycky pošlou se za šátky tradičně, hraje hudba, když se zastaví doma šátek v ruce, je vybrán, on neuvidí, takže nemůže si typovat. No, takže myslím, že můžeme začít losovat a na první krásnou hru, která se jmenuje Žižky. Pravidla vysvětlíme až potom, kdo mě to hrá. Jeden, posledně je začne hudba. A ne, že zmizí. No, počkej, ale... No. Já nehraju, jo? Tři, 2, 1, teď.
Ještě to vysíl. Nejde, já bych to Myslím, co to je Aero. Jejte. Já tam znovu. Fly for a white guy. To bude napínavé. Stop. A já pak mají kotel uděláme. A Aneško Tak to je velké. Ani vyhraj to! Ne! Co to bylo? Já ti A pomožte jim trošku, pojďme! Mám jít nebo? Káme nůžky, no.
A co, teď právě? Točo, vole, natáčej. To budeš chodit s tou pyžamou, jako jo. Ježiš, tak si to polož a sedni si. Alebo teda vypadni. Já nejsem to blbej. Jsi takový střelný. To je moje políčka. Ale ne. Není. To je tvoje. Už jsem budu psychická šara. Ježiši. Jiné téma. Co? Jiné téma. Na čem byla řeč? O ničem A nesleduji. Já si řekl, že se tím společensky bavit. No, třeba bychom mohli Něco z mých oblíbených témat? ta inteligence trošku.